Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa ze hry Shakes and Fidget. Dneska budeme hrát na těchto světech. Na světě 21 a na světě 12. Na světě 12 máme tuto postavu. Já si jenom kouknu, tady nejlepší, ale už jsem to úplně zapomněl. Tomíč 300, dneska je... takovou zbraň jsem teda ještě neviděl, no to nevadí. Když je 310, tak to je nějaká nová talensta, jo. Chci vám říct, že budu dělat takový, jak se to říct, je tady VCčko, počkej, ne, kecám. Takže máme tu nějaký quest, si dáme tento. Chtěl jsem vám říct, že budu dělat takový speciály, budem protáčet houby, jich tady mám 7, budu dokupovat, takže vezmeme si quest, nějaká posta. Počkejte, já to stopnu. Takže já jsem zpátky, ano, nahráváme 1 minutu, takže koukneme se na podzemkou už jenom těch 44 sekund, tady na téhle postavě nebudeme teď dávat podzemkou, koukneme se na nějaký věci. Jo, já si ještě tady nastavím porovnat věci, aby to bylo takové ruky. Protočíme jednu obu. A inteligenci na to by se bralo ještě do čarobchodu. Protočíme. Ale inteligenci tady nemáme, máme jenom tu malou, takže koupím. Teď to zruším. A ještě si tu inteligenci prodloužíme. Tak. Inteligence plus 25%, je dobrý. Ještě 16. Jo, takže jsem si to kapku prodloužil. A ještě tady máme inteligenci minus, ještě protočíme. Já se to vypadá úplně jak epiky, tyhle věci. No dále točíme pěkný nic. No samozřejmě si sem dokoupím houby. To vypadá úplně jak epiky, no tak, ale epiky to nejsou, takže máme nějaký prachy, takže to dáme do postavy, no tak je teda pěkně sežralo ty peníze. No to každopádně máme pěknou postavu a na pěknou pozici. Takže byl bych moc rád, kdybyste mě podpořili odběrem. Videa budou v kvalitě 720p, bohužel větší kvalita nejde, leda, že bych si koupil fraps a ten stojí peníze, takže to by pak byla nějaká soutěž, kdyby byla, tak bych se jim třeba přihlásil, já si tady. Jinak zkusím si ten fraps nějak sehnat zadáčo, takže cech, blíká. No, takže toho, co bylo v tom cechu, si nevšímejte. Ta postava, to se mi fakt líbí. Na tým makám už 3 měsíce, Těším se, až budeme level 100, takže dáme si arénku. Tak a kurva, no. Jo, no dobře, takže to dáme úplně v pohodě, dali jsme kritik a jsme na pozici 7000 a tady na 4000, no takže pozice dobrý, prostě všechno dobré. Počkejte, na chvilku stopnu video. Takže čau lidi, já jsem zpátky, jsem tu opět na postavě a my jdeme teda vařit, takže koukneme se do cechu, jestli není bitva a já jsem ten. No jo, já jsem důstojník. Kolik tady máme členů? No máme teda pěkný bonusy tady.
Takže pokud hrajete Shakes and Fidget na světě 12, to jsem neměla říkat, protože na to nevadí, tak mi napište na tuhle postavu, já vás pozvu, když tak. Kde jsou pozvaný, nebo tu fakt jsou? No to jsou pozvaný, aha. Ukaž arenku. No počkáme, než se nám dokončí quest a tady si nějaký dáme quest. Třeba nějaký nětý, počkejte, já to stopnu, nebo kouknu. Tak, jo, teď to máme tak. Když tak nám možná video pár nových postav, to ještě nevím, uvidíme, když tak nějaký seženu. Tak, takže ježíš, ale ten quest je rychlejší, takže no samozřejmě na téhle postavě, na téhle budu hrát hodně, fakt hodně času. 2, 3, 4, kdybych prodal úplně všechny věci, tak to by byla fakt nepěkná věc. No každopádně to nevadí, měl bych dokoupit nějaký lepší věci, jako tady v obchodě. Mám tam teď hozenou výdrž na jeden den, nebo co si to ze mě dělají prdel. To je jenom na dnešek, no tak ty vole, no já si budu muset koupit tady ten novou a to by bylo, dnešní díl byl takový uvítací, takže snad se vám bude líbit další díl. Já se ještě kouknu do pošty, jestli mi tam nemám nějak moc, ne. Takže můžete se těšit na další ráz mého kanálu a já se s vámi pro dnešek loučím, takže čau.